No a my jsme ve spojení s Jaroslavem Šepkem, předsedou Asociace soukromého zemědělství České republiky. Já vás zdravím, dobrý den. Jsou to dostatečné ústupky? No, my si myslíme, že tak ono to, já myslím, souvisí s celou řadou dalších objektivních věcí, pokud o ceny obilovin. Samozřejmě tady došlo k nějakému zjednodušení a ke zmírnění. Zároveň na druhou stranu znamená zřejmě, si myslím, zároveň i nemožnost vlastně jako... A vedle toho samozřejmě můžeme řešit i tadyhle to. Tak vám děkuji za komentář. Mějte se dobře. Já vám taky děkuji a na shledanou.